Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia, posloucháte pořad politický islám. Minulý druhý díl z knihy Síra Život Mohameda jsme ukončili desátou kapitolou Džihad Židé se podrobují. V dnešním třetím dílu třetí části politického islámu budeme pokračovat jedenáctou kapitolou pod názvem Džihad a první dhýmí. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. A nyní již pojďme k dalším kapitolám knihy Sýra Život Mohameda. Kapitola 11. Džihad a první dhýmí Korán 480. Kdokoliv je poslušen posla, je poslušen i Aláha. A kdokoliv se obrátí zády, vždyť jsme tě neposlali, abys byl dozorcem nad nimi. Hudajbýská smlouva Mohamed rozhodl, že nastal čas, aby se muslimové vydali na pouť do Meky a ke Kábě. Mekánci ale muslimům nedovolili vejít, protože nebyli ozbrojení. A byli oblečeni jako poutníci. Mohamed tedy začal s Mekánci smlouvat. I. 747. Sepsali smlouvu, na jejím základě příštích deset let neměla být žádná válka ani ozbrojené střety, a nikdo nesměl přestoupit na islám bez svolení svého opatrovníka. Výměnou za to směli muslimové příští rok přijít a tři dny zůstat v Mekce. Tento rok však nesměli do města vstoupit. I 748 Mnoho muslimů se cítilo sklesle. Mohamed slíbil, že do Meky budou moci vstoupit a teď se ukázalo, že nemohli. Před odjezdem obětovali velbloudy a oholili si hlavy. Udělali tolik rituálů, kolik jen šlo, ale do Meky se nedostali. I 749. Cestou do Medíny přidal Mohamed do Koránu Súru zvanou vítězství, ve které se psalo o této smlouvě. Ti, kdo zůstali pozadu, pouštní arabové a beduíni, a nezúčastnili se pouti, neměli dostávat žádnou válečnou kořist. A v budoucnu mělo dojít k další válce. I 750. Bylo to vítězství pro islám. Mekánská vláda s Mohamedem jednala jako s nezávislou politickou silou. Díky tomu se stal islám přitažlivým pro ještě více Arabů. I. 755 Smlouva deklarovala, že Mohamed má vrátit medínské ženy, jež se přistěhovali z Meky. Mohamed se rozhodl vrátit věna zmíněných žen, které přišly z Meky, aby se staly muslimkami, a to bez svolení svých opatrovníků. Normálně by si nechal jak ženy, tak věna. Také požádal Mekánce, aby mu vrátili věna káfírských žen, které se odstěhovaly z Medíny do Meky. Chajbar I. 756 po uzavření hudajbijské smlouvy se Mohamed asi dva měsíce zdržel v Medíně, než dal dohromady armádu a vydal se na pochod k chajbarským pevnostem. Komunitě bohatých židovských rolníků, kteří žili ve vesnici skládající se z oddělených pevností asi 100 mil od Medíny. I 758 Mohamed pevnosti jednu po druhé obsadil. Mezi zajatci byla krásná židovka jménem Safíja. Mohamed si ji vzal pro své sexuální potěšení. Nejprve si ji jako sexuální otrokyni vybral jeden z jeho mužů, ale Mohamed ji s ním směnil za dvě její sestřenice. Mohamed si po každé mohl zválečné válečné kořisti a žen vybírat jako první. I. 759 u příležitosti dobytí Chajbaru Mohamed vydal nové příkazy ohledně sexu se zajatkyněmi. Pokud žena byla těhotná, neměla být použita k pohlavnímu styku až do narození dítěte. Také neměl být provozován sex s ženami, které byly nečisté s ohledem na muslimské zákony o menstruaci. I. 764 Mohamed věděl, že někde v Chajbaru je schovaný velký poklad. Nechal si předvolat žida, o němž si myslel, že o pokladu ví, a vyslýchal ho. Žid popřel, že by cokoliv věděl. Mohamed řekl jednomu ze svých mužů, muč toho žida, dokud z něj nedostaneš všechno, co ti může říci. Žid byl tedy přikován k zemi a na jeho hrudi rozdělali malý oheň, který ho měl přinutit mluvit když už byl muž téměř mrtvý a stále nechtěl promluvit, nechal ho Mohamed propustit a vzít k jednomu ze svých mužů, jehož bratr byl zabit v boji. Tomuto muslimovi se dostalo potěšení uříznout mučenému židovi hlavu. I 763 Mohamed poslal svého bývalého otroka Bilála, aby mu přivedl dvě nejkrásnější ženy, jaké najde – Bilál ženy vedl kolem mrtvých Židů. Jedna z nich začala vřískat a sypat si na hlavu prach. Mohamed řekl: Odveďte tu dňáblici pryč ode mě. Poté přehodil svůj plášť přes Safíju, aby muži věděli, že je jeho. Pak řekl Bilálovi: To nemáš žádný soucit, že ty dvě ženy vedeš kolem jejich mrtvých manželů. B Buchári 2,14, 68, B Buchári 3, 34, 431; B Buchári 3, 34, 437; Bůári 4, 52, 143; B Buchári 5,59, 512; B Buchári 5,59, 513, Bucháři 559 522, Bucháři 559 523. Po dobití Chajbaru se Mohamedovi donesli zvěsti o kráse Safí, jejíž manžel byl zabit. Byla zajata, ale Mohamed si ji vybral za nevěstu a jako svatební dar darí daroval svobodu. Vzalí sebou na cestu se svou armádou dokud nedorazili do Sid a Sahba. Oženil se s ní, jakmile byla očištěna od svého menstruačního cyklu. I. 764 V Chajbaru Mohamed ustanovil pevní dhýmí. Židům bylo zabaveno nejlepší zboží a Mohamed je poté nechal obdělávat půdu. Vzhledem k tomu, že jeho muži nevěděli o zemědělství nic, tak židé, kteří se v tom vyznali, měli obhospodařovat půdu a dávat Mohamedovi polovinu zisku. I 765 když si Mohamed odpočinul, Salamova žena pro něj připravila jídlo. Zeptala se ho, jaký kus masa se mu líbí a dala mu ho. Začal kousek žvíkat, vyplivnul ho a prohlásil, že je otrávený. Zeptal se na židovky a ona přikývala, byl otrávený. Řekla, že potom, co udělal jiným židům, se ho chtěla zbavit, kdyby byl pouze vůdcem a ne prorokem. Jako prorok by poznal, že ho nemá jíst. Muslim, který seděl u stolu s Mohamedem, své maso nevyplivnul a zemřel. I. 767 Přišel čas Safíny svatby byla proto pro svou svatební noc s Mohamedem zkrášlena. Když se Mohamed ráno probudil, zjistil, že kolem jeho stanu obchází mladý muslim s taseným mečem. Zeptal se ho, co tam dělá. Řekl, bál jsem se o tebe. Zabil si jejího manžela, umučil jejího otce k smrti, zničil její lid. Mohamed poprosil Aláha, aby onoho bojovníka opatroval jako jeho samého. I. 768 Mohamed dal ženám malý podíl kořisti. Část lupu z Chajbaru dal také svým manželkám. Fadak I. 777 Když židé z Fadaku viděli, co se stalo v Chajbaru, propadly panice. Byli další na řadě, a tak se Mohamedovi vzdali bez boje. Protože žádná bitva neproběhla, Mohamed dostal všechno jejich zboží a oni dál obdělávali půdu a dávali Mohamedovi každý rok polovinu výnosu. Stali se z ní dhýmí, stejně jako z chajbarských židů. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 12. Mohamedův poslední džihád. Korán, 3.53 Pane náš, uvěřili jsme v to, co s nám seslal a následujeme posla, zapiš nás tedy mezi ty, kdož pravdu dosvědčují. Dobytí Meky Hudajbejská smlouva byla porušena bojem mezi spojenci Mohameda a spojenci Meky. Mohamed toho využil a na Meku zaútočil. I 810 Jeden medínský muslim, Chatíp, napsal Mekáncům dopis, který prozrazoval, že Mohamed se na ně chystá. Pak zaplatil jisté ženě za to, že dopis odnese do Meky. Žena dopis ukryla ve svých vlasech. Mohamed se o dopisu dozvěděl a poslal za ženou dva muže. Dohnali ji, prohledali, ale nic nenašli. Ali ji pohrozil, aby dopis vydala, jinak že ji sléknou do naha. Ona jim jej tedy dala. I 810. Když se vrátili do Medíny, Mohamed si zavolal Chatíba a žádal vysvětlení. Řekl, že není nikým důležitým a že se pouze snažil postarat o svou rodinu, která zůstala v Mekce. Umar ho chtěl připravit o hlavu. Ale Mohamed poukázal na to, že Chatíb bojoval u Badru a může si dělat, co chce. I. 811 Následkem bojů mezi kmenem, který byl spojencem Mekánců, a kmenem, který byl ve spojenectví s Mohamedem, se deset tisíc mužů v čele s Mohamedem vydalo na pochod do Meky, aby Mekánce potrestali. Mekánci se rozhodli vzdát bez boje. Vůdce Meky se podrobil islámu. Následně oznámil občanům, že se blíží Mohamedova armáda. Neměli klást odpor, místo toho se měli vrátit do svých domovů, do vůdcova domu nebo do Káby, kde měli být v bezpečí. I. 819 Mohamed svým velitelům nařídil, aby zabili pouze ty, kdo budou klást odpor. S ostatními se neměli obtěžovat, ovšem svým výjimkou těch, kteří se vyjadřovali proti Mohamedovi. Seznam těch, kteří měli být zabiti, obsahoval. Jednoho z Mohamedových zapisovatelů, který tvrdil, že mu Mohamed při zaznamenávání zjevení Koránu občas dovolil použít lepší slova, což způsobilo, že ztratil víru a opustil islám. Dvě dívky, které zpívaly satirické písně proti Mohamedovi muslimského výběrčího daní, který se stal odpadlíkem. Jednoho muže, který Mohameda urazil. T. 1642 Hind byla ona mekánská žena, která zohavila Hamzu v bitvě u Úhudu. Když předstoupila před Mohameda, aby se stala muslimkou, řekl jí, že mezi její povinnosti patří nezabíjet děti odvětila, že své děti nezabila, ale vychovala. Když však dospěli, zabil Mohamed oba její syny u Badru. I. 821 Mohamed šel ke Kábě, pomodlil se a pak zničil všechna náboženská umělecká díla v mechce. Mohamed vyhlásil konec všech svárů, krevní msty a finančních očkodnění pro rodinu oběti. S uctíváním předků byl konec. Chálidovi výpravy I. 834 Mohamed vyslal Chálida ke kmenům v okolí Meky. I. 837 Chálid jeden z kmenů napadl, mnoho lidí spoutal a nechal jim setnout hlavy. Jeden ze svázaných poprosil, aby ho vzali k jisté dívce muž pravil, s Bohem, neb život je u konce. Potom jí recitoval milostnou báseň. Nebyl jsem snad tebe hodným milencem, nevydával jsem se pro tebe na cesty ve dne i v noci, Odměň mě láskou dřív, než dojde k tragédii. Odměň mě láskou dřív, než vzdálenost mezi námi bude příliš velká. I když si mou pozornost žádali nesnáze našeho kmene, i tehdy byla moje láska přítomna. I 838 odpověděla, kéž je tvůj život prodloužen o celé roky. Byl odveden a připraven o hlavu. I 840 Mohamed poslal chálida ke starobilému chrámu poblíž Meky, jenž několika kmenům sloužil k pobožnostem. Když se chálit dostal na místo, zcela ho zničil. Bitva u Hunajnu I. 840 Když se Mohamed zmocnil Meky, okolní arabské kmeny pochopili, že pokud se mu nepostaví, stane se králem Arábie. Arabové z kmene Hávázím se mu rozhodli postavit pod vedením Málika. I. 842 Mohamed vyslal špeha, aby o Arabech získal informace. Když je dostal, začal se připravovat na džihád. Nejprve půjčil brnění a kopí od jednoho bohatého mykánce a poté se z 12 tisíci muži vydal na pochod. I. 845. Armáda sestoupila na širokou planinu a našli tam nepřítele ve skrytu připraveného k útoku. Muslimské vojsko se rozuteklo. Mohamed se postavil do třmenů a zvolal Kam jdete? Vraťte se ke mně a poštolu Aláhovu. Většina mužů pokračovala v ústupu, ale část jeho nejbližších bitvami zocelených vojáků se seskupila kolem něj. Skupina asi sta neochvějných mužů provedla výpad, který vše zrátil. Mohamed spatřiv masakr pronesl. Teď je pec rozpálená. I 847 Jedna z muslimských žen poblíž Mohameda o ustupujících prohlásila. Zabíjejte ty, kdo prchají, stejně jako zabíjíte ty, kdo na vás útočí. Islám opět porazil káfiry. Bitva u Tajfu I. 872 Mohamed napadnul at Tajf, město obehnané hradbou. Muslimové si postavili stany povlíž hradeb a pustili se do obléhání. Mohamed sebou vzal dvě své ženy a ubytoval je do dvou stanů. Bitva se neodvíjela dobře a městu se podařilo džihádu odolat. Mohamed nechal své bojovníky zničit všechny jejich vinice. I. 873 Jedna z muslimských žen se zeptala Mohameda, zda by mohla dostat šperky dvou nejbohatších žen z tajifu. Mohamed řekl, že pochybuje, že budou úspěšní. Krátce poté útok odvolal. Cestou zpět jeden z muslimů poznamenal, že mu nevadí prohraná bitva, ale lituje toho, že nezískal ženu Stájfu za otrokyni. Lidé Stajfu byli pověstní svou inteligencí a chtěl, aby mu otrokyně porodila chytré děti. Havázínovci i-877 Havázínovci byli muslimy poraženi. Na zpáteční cestě z Tajfu se Mohamed zastavil, aby se s nimi vypořádal. Podrobili se islámu a chtěli zmírnit své ztráty. Jejich vůdcové upozornili Mohameda na to, že někteří z jeho vězňů byli členy jeho pěstounské rodiny. Mohamed dal vůdcům na vybranou. Mohli dostat zpět svůj majetek a věci, nebo své ženy a syny. Vybrali si své rodiny. I. 877 Mohamed požádal kmenové vůdce své armády, aby Havá Zínovce propustili. Většina to udělala, dva kveny však nesouhlasili. Mohamed jim tedy nabídl šest velbloudů za každou osobu, kterou pustí na svobodu. Dluh měl být splacen z následující bitvy. Následně propustili všechny zajace kromě jednoho. Jeden z věznitelů měl v zajetí staženu, kterou nechtěl vyměnit za šest velbloudů. Myslel si, že je bohatá a má větší hodnotu. Jeho přítel mu radil, nech jí jít, její prsy jsou zvadlé, nemůže otěhotnět a její ústaly jsou chladná není to pana v plném květu. Dokonce ani a matrona středního věku. Propustili za šest velbloudů. I 878 Mohamed dal každému ze svých tří druhů mladou otrokyni, aby ji mohli používat na sex. Utmán svou sexuální otrokyni dal svému synovi. Nájezd na tabuk i 894 Mohamed se rozhodl přepadnout Byzantince. Většinou svým mužům neprozrazoval, kam má ve skutečnosti namířeno. Skutečný cíl útoku jim oznámil vždy až na cestě. Tento nájezd směřoval daleko a bylo velké horko a proto bylo třeba větších příprav. Muži se začali vypravovat, kvůli horku z toho ovšem nebyli nijak nadšení. Blížil se čas sklizně a stále si ještě pamatovali na poslední boj s Byzantinci, který pro ně skončil těžkou porážkou. I. 894 Když se Mohamed zeptal jednoho ze svých nejlepších mužů, zda chce jet, odpověděl, dovolil bys mi zůstat? Víš, jak moc miluji ženy, až uvidím ty byzantské, nevím, zda se budu moci ovládnout. Mohamed mu řekl, ať zůstane. I 896 Mohamed se tedy vydal na cestu, mnoho muslimů však nemělo vůbec naspěch a jiní měli pochybnosti. Poté, co rozbili první tábor, někteří muslimové odjeli a vrátili se do Medíny. Ti byli označeni za pokrytce. I 902 když dorazili do Tabúku, místní jim zaplatili daň z hlavy džizjů. Po zaplacení daně na ně nemělo být útočeno, neměli být zabíjeni ani okrádáni muslimy. Kdo platil džizjů, byl pod ochranou islámu. I. 908 Mohamed vyslal Chalida k pevnosti jednoho křesťanského vůdce. Když vůdce se svým bratrem vyjeli z pevnosti, aby zkontrolovali dobytek, chálit náčelníkova bratra zabil a vůdce zajal. Ten souhlasil, že budou islámu platit daň z hlavy. Mohamed se vrátil do Medíny. Věčný džihad M. 448 po všech těch vítězstvích začali někteří muslimové říkat, že dny války jsou u konce a dokonce začali prodávat výzbroj. Mohamed to však zakázal a řekl, z řad mého lidu nezmizí družina odhodlaná k boji za pravdu, dokud se neobjeví antikrist. Džihad byl uznán za součást běžného života. Abu Bakr vede pouť. I 919 až 20 Abu Bakr vedl pouť z Medíny do Meky. V době, kdy byli v Mekce, došlo k zásadním změnám v hudajbijské smlouvě, které jsou zaznamenány v Koránu. Smlouva měla platit jen další čtyři měsíce, poté měl být vyhlášen džihád, pokud se káfirové nepodrobí islámu. I 922 Poté by se ti, co praktikovali stará místní náboženství Arábie, již nemohli vydat na pouť do Meky. I. 924 Protože káfiři jsou považováni za nečisté, nesměli přistupovat ke kábě. O peníze, které byly tímto ztraceny, se měl postarat Aláh. Džihad měl ušlý zisk přinést zpět. I. 933 Poté, co se Mohamed zmocnil Meky a Tabúku, začaly přicházet arabské delegace. Arabové čekali, jak to dopadne mezi Mohamedem a kurajšovci. a když Mohamed zvítězil, arabové přicházeli a přidávali se k němu po skupinách. I. 956 Králové Hymyaru napsali Mohamedovi, že se podrobili islámu. Mohamed jim odepsal. Obdržel jsem vaši zprávu a jsem informován o vašem přestoupení na islám a zabíjení káfirů. Alláh vás vedl. Posílejte jednu pětinu válečné kořisti a daní od věřících. Křesťané a židé, kteří nepřestoupí, musí platit daň z hlavy. I. 957. Mohamed vyslal Muádha do Jemenu, aby obracel lidi na víru. Když tam přebýval, jedna žena se ho zeptala, jaká práva má manžel vůči své ženě. Odvětil jí, kdybys přišla domů a našla tam svého manžela, jak mu z nosu teče hnis a krev a sála mu ho, dokud by nebyl znovu čistý, i tak bys ještě nenaplnila práva svého manžela. I-965. Mohamed poslal výběrčí daní do všech oblastí, kde vládl islám. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 13. Mohamedův poslední rok. Korán 24.51 Vždyť je řečí věřících, když zavolání jsou před Aláha a posla jeho, aby mezi nimi rozsoudil budiš, slyšeli jsme a uposlechli jsme. Pouť na rozloučenou I-966 Mohamed vzal Ajišu sebou na pouť do Meky. Aiše však začala menstruace a byla nečistá. Rozplakala se, ale Mohamed řekl, že může provádět všechny rituály, kromě obcházení samotné káby. I. 968 Deset let po příchodu do Medíny Mohamed podnikl pouť do Meky, která měla být jeho poslední. Pronesl svůj projev na rozloučenou. I. 969 Muži mají práva vůči svým manželkám a oni zase mají práva vůči mužům. Ženy se nikdy nesmějí dopustit cizoložství, ani se chovat k ostatním vyzývavým způsobem. Pokud tak učiní, odveďte je do samostatného pokoje a lehce je zbyjte. Pokud se těchto věcí zdrží, mají právo na jídlo a oděv. Buďte v rozkazech vůči svým ženám mírní, neboť jsou vězenkyněmi mužů a nemají nad sebou žádnou moc. M473 živte a odívejte své otroky dobře. Konečné postavení křesťanů a židů M453 V době, kdy Mohamed začal kázat v Mekce, bylo jeho náboženství arabské. Poté začal Aláhat stotožňovat s Jehovou a zavedl prvky judaismu. Když se Mohamed přestěhoval do Medíny, začal se s Židy hádat, protože popírali jeho postavení jako jednoho z židovských proroků. Mohamed je následně vyhladil. M453 V Mohamedově posledním výroku se z židů a křesťanů stali druhořadí občané na věčné časy, stali se z nich dhýmí. Pod ochranou jsou pouze ti křesťané a židé, kteří se podrobí islámu. Skuteční křesťané jsou ti, kteří odmítnou svatou trojici a přijmou Mohameda jako posledního z proroků. Skuteční židé jsou ti, kteří přijmou Mohameda za posledního z proroků svého boha Jehovy. Jak židé, tak křesťané mají akceptovat, že Korán je pravým písmem svatým a že starý i nový zákon se mílí. Všichni ostatní židé a křesťané jsou falešní a jsou to káfiři. Korán 9.29 Bojujte proti těm, kdož nevěří v Aláha a v den poslední a nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel a kteří neuctívají náboženství pravdy z těch, kterým se dostalo písma, dokud nedají poplatek přímo vlastní rukou, již soudce poníženi. Křesťané skrýli svá proroctví o tom, že Mohamed přijde naplnit Kristovo konání. Věřit v božský původ Krista znamená odmítat se podrobit islámu. Stejně jako v případě židů, jsou za skutečné křesťany považováni pouze ti, kteří se podrobí islámu, ctí Mohameda jako svého posledního proroka a stanou se dhýmí a jsou pod vládou islámského práva šaria. Islám formuje všechna náboženství, všechna náboženství se musí podřídit islámu. Zhrnutí násilných událostí za Mohameda I. 973 Během devíti let se Mohamed osobně zúčastnil 27 nájezdů. Kromě toho došlo k dalším 38 bitvám a výpravám. To je dohromady 65 násilných událostí, nepočítaje vraždy a popravy. Průměrně vychází jedna násilná událost na každých šest týdnů. Mohamedova smrt I. Tisíc. Když Mohamed mluvil s Ajšou, svou nejmilejší ženou, stěžovala si na bolest hlavy. Mohamed řekl: Ne, Ajšo, to má hlava. Trápilo by tě, kdybys měla zemřít přede mnou, takže bych tě mohl zabalit do tvého rubáše a modlit se nad tebou? Aisha odpověděla: Myslím, že kdybys toto udělal tak bys pak po návratu domů prostě jen trávil noc jednou ze svých ostatních žen. Bolest se však zhoršovala a Mohamed svou poslední noc prožil v Ajšině domě. I 1006 Mohamed slábl a měl velké bolesti. Později zemřel s hlavou v Ajšině klíně. Jeho poslední slova byla dokonalým souhrnem islámu politických činů založených na náboženství. Bucharí 4.52.288 Mohamed řekl, v Arábii by nemělo být náboženství než islámu a že by nadále měly být vydávány peníze za účelem ovlivňování cizích káfirských vyslanců. Té, 1831. Mohamed byl pohřben pod svou postelí. Postel byla odstraněna a na místě, kde stála, byl vykopán hrob. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 14. Mohamed jako člověk. Korán 64.12. Poslouchejte Aláha a poslouchejte posla. Však obrátíte-li se zády, tedy poslu našemu přísluší jedině hlásání zjevné. Jeho fyzický vzhled: 5:58 5:58:280. Pohané si česali vlasy na pěšinku, Mohamed si však vlasy nechával rozpuštěné jako biblické postavy. Pokud nedostal jiné pokyny, držel se jejich příkladu. Později si ovšem také začal česat pěšinku. Bůhárí 772 787 Mohamed nebyl ani vysoký, ani malý. Jeho pleť byla podobně tlumená, ani bledá, ani opálená. Jeho vlasy nebyly ani zvlášť kudrnaté, ani rovné. A poštolem Aláha se stal, když mu bylo 40 let, 10 let pak strávil v Mekce a 10 v Medíně. Zemřel ve věku 60 let. Bukhárí 772 791 Katáda požádal Anáse, aby popsal Mohamedovi vlasy a nás řekl. Mohamedovi vlasy sahaly téměř až po ramena. Byly vlnité. Nebyly rovné, ale ani hodně kučravé. Bucharí 772 793 Mohamed měl jedinečné vzezření. Měl velká chodidla a ruce, jeho dlaně ale byly jemné. Bucharí 4, 56, 751. Mohamed byl průměrně vysoký, měl široká ramena a dlouhé vlasy. Jednou jsem ho viděl, když měl na sobě rudý plášť a připadalo mi, že je to nejkrásnější muž, jakého jsem kdy spatřil. Mohamedova bělost Existuje mnoho hadísů, které pojednávání o Mohamedově bělosti. Bůchárí 4, 56, 765. Když se Mohamed klanil při modlení, roztahoval paže tak do široka, že jsme mohli vidět jeho podpaží. Ibn Bukajr to popsal jako bělost jeho podpaží. 9, 90 342 v bitvě u Al-Ahzabu nám Mohamed pomohl nosit zeminu k opevnění. Viděli jsme, jak prach pokryl jeho bílé břicho. Buchári 1 3 63 Jednoho dne jsme s Mohamedem seděli v Mešitě, když tu k nám přijel muž na velbloudu. Zeptal se, který z vás je Mohamed? Odpověděli jsme: Ten bílý muž, který se opírá o ruku. Bucháří 18367. Těsně před bitvou u Chajbaru jsme s Mohamedem před úsvitem provedli modlitbu Fadžr. Já i nás jsem jel za Abu Talhou vedle Mohameda. Byli jsme tak blízko sebe, že když jsme projížděli hlavní třídu Chajbaru, mé koleno se dotýkalo Mohamedovi nohy. Odhrnul se mu oděv a odhalil jeho bílé stehno. Bůchárí 456 747 Rabíja bin Abdurrahman slyšel Anáse Bilmálika popisovat Mohameda následovně. Na Araba byl průměrné výšky, ani vysoký, ani malý. Pleť měl normální, narůžovělou, ne úplně bledou, ale ani netmavou. Jeho vlasy byly vlnité, nemoc kudrnaté, ale ani nemoc rovné. Aláh k němu poprvé promluvil, když mu bylo 40 let. Po deset let dostával v mechce zjevení od Aláha. Dalších deset let pobýval v Midíně. V době své smrti měl možná dvacet vlasů na hlavě a ve svém plnovousu. Rabíja řekl, jednou jsem viděl část jeho vlasů a byly zrzavé. Bylo mi řečeno, že to parfém je zbarvil do červena. Jeho hněv V mnoha hadísech se píše o Mohamedově hněvu. Bůchárí 1, 2, 19. Pokud Mohamed muslimům nařídil něco vykonat, ujistil se, že je to něco snadného a mají dost cíly a výdrže. I přesto si mnozí stěžovali. Mohamede, to nezvládneme. Nejsme jako ty. Tebe Allah osvobodil ode všech hříchů. Hněv v Mohamedově tváři byl zjevný a řekl. Nikdo se nebojí Aláha víc než já. A já znám Aláha lépe než kdokoliv z vás. Bucháří 1.3.90 Jeden muž Mohamedovi kdysi řekl: Nevím, jestli budu moci chodit na povinné modlitby, protože náš imám vede obřady velmi zdlouhavé. Vypravič pokračoval: Nikdy jsem neviděl Mohameda tak rozlobeného, řekl. Někteří z vás ostatní znechucují modlení. Když vedete modlitbu, měli byste být struční. Někteří lidé jsou nemocní, slabí, nebo prostě mají práci. Jeho kledby. Buhari 9, 985-73. Mohamed ve své modlitbě naléhavě prosil, Aláhu zachraň své muslimy buď krutý k mudarům a postihni je roky hladomoru, stejně tak, jako jsi je seslal na lid za časů Josefa. Jeho žena Aisha. Aisha byla jeho nejmilejší ženou. Tento sen se přihodil, když jí bylo šest let. Muslim 031 59 77. Aisha cituje Mohameda. Tři noci po sobě jsem tě viděl ve snu. Anděl tě přinášel zabalenou v hedbábí a říkal, to je tvá žena. Když jsem hedvábí rozbalil, objevila se tvoje tvář. Řekl jsem, je-li tento sen skutečně od Aláha, nechť jej uskuteční. Muslim 008 3309. Mohamed a já, tedy Aisha, jsme měli svatbu, když mi bylo šest let. Do jeho domu jsem byla přivedena v devíti letech. Přestěhovali jsme se do Medíny, kde jsem na měsíc onemocnila horečkou. Důsledkem nemoci mi vypadaly vlasy. Moje matka, Um Rumán, pro mě jednoho dne přišla, když jsem si hrála na houpačce s několika kamarádkami. Netušila jsem, co chce, ale vzala mě za ruku a nechala mě stát u dveří našeho domu. Nemohla jsem popadnout dech, ale když jsem se opět dala dohromady, matka mě vzala dovnitř a předala mě několika pomocnicím, které mi popřáli hodně štěstí. Umyli mě a zkrášlili. Ráno přišel Mohamed a byla jsem mu předána. Bůcháří, 8, 73, 151. Já, tedy Aisha, a mé kamarádky jsme si v Mohamedově přítomnosti hrávali s panenkami. Když vstoupil, snažili se vždycky schovat, ale on je pokaždé zavolal zpátky, aby si se mnou hráli. Hrát si s panenkami nebo čímkoliv, co zobrazovalo člověka, bylo zakázáno, ale protože jsem byla tak malá, ještě jsem ani nedosáhla puberty bylo to dovoleno. Jeho ostatní ženy. Bůchárí 3, 47, 757. Mohamedovi ženy se schromažďovaly ve dvou skupinách. První skupina se stávala z Ajiši, Hafsi, Safii a Savdy. Do druhé skupiny patřila Uma Salama a jeho ostatní ženy. Všichni muslimové věděli, že Mohamed miluje ajišu a pokud někdo chtěl dát Mohamedovi nějaký dar, počkal, až se bude zdržovat v jejím domě. Užen ze skupiny Um Salámy to vzbuzovalo žárlivost a poslali um salámu k prorokovi se žádostí, ať řekne lidem, aby mu dary posílali bez ohledu na to, v čím domě se právě nachází. Um Salama o to Mohameda žádala několikrát, aniž by dostala odpověď. Konečně jí odpověděl. Řekl, nesnaž se mi ublížit kvůli Ajše. Aláhova zjevení ke mně nepřicházejí, když nejsem v její posteli. Um Salama odpověděla, omlouvám se Aláhovi, že jsem ti způsobila bolest. Ženy dál byly nespokojené, a tak za Mohamedem poslali jeho dceru, Fátimu. Ta Mohamedovi řekla, tvé ženy prosí, aby s nimi zacházel stejně dobře jako s dcerou Abu Bakra a Išou. Mohamed odvětil, miluješ to, co miluji já? Řekla, že ano. A když po ní žárlivé manželky znovu chtěly, aby se přimluvila u svého otce, odmítla. Nakonec za ním poslali zajnáb. Zajnáb byla zatrpklá a když žádala, aby Ajša nebyla protěžována, mluvila příkře. Začala na Ajšu křičet a nadávat jí. Ajša pak na Zajnábiny stížnosti rázně odpovídala tak dlouho, dokud jí dnes bylo, než mlčet. Mohamed se na Ajšu podíval a pravil. V skutku je to dcera Abu Bakra. Sex Bůhári 1 5 249 Mohamedova žena Majmúna vyprávěla: Po sexu se Mohamed očišťoval stejně jako před modlitbou, až na to, že si nemil nohy. Opláchl si z penisu semeno a poševní sekrety, a pak si polil vodou zbytek těla. Pak vyndal nohy z kádě a omyl si je. Takto se Mohamed očistil po sexu. Bucharí 1.6.298 Mohamed a já, tedy Aisha, když jsme se po sexu spolu koupávali ve stejné kádi. Během mé menstruace mě nechával nosit šaty, které mě zakrývali jen od pasu dolů a mazlil se se mnou. Také mi dovoloval umývat mu vlasy, když jsem menstruovala. Zvyky Bůchárí 1.4.169 169. Mohamed prováděl veškeré činnosti zprava doleva, ať už se jednalo o obouvání bod, česání či mytí. Bůchárí 4, 54, 428. Aisha vyprávěla, jak byl Mohamed velmi rozrušený po každé, když viděl na obloze mrak. Chodil sem a tam, bez ustání vcházel a vycházel ze svého domu a jeho obličej měnil barvu. Když ale začalo pršet, uklidnil se. Aisha to na něm vždycky poznala. Když se ho na to zeptala, řekl. Nevím, proč se bojím. Možná jde o totej znepokojení, o kterém v Koránu mluvil lid z Ádu. Korán 46:24 A když spatřili mračno blížící se k údolí jejich, zvolali: Toto mračno nám přinese déšť. Nikoli. To je to, co přáli jste si uspíšit. To vychřice je, v níž trest je bolestný a která zničí dle rozkazu Aláhova věci všechny. A z rána bylo vidět jen příbytky jejich opuštěné. A takto odměňujeme lid provinilý. Bucháří 765-292 Mohamed upřednostňoval začínat věci z pravé strany česání, obouvání bot nebo umývání. Dodržoval tento zvyk ve všem, co dělal. Muslim 023 5018 O nás říkal, že Mohamed lidem zakazoval pít ve stoje. Katáda vyprávěl. Zeptali jsme se ho, a co jíst ve stoje? Řekl, to je ještě nepřijatelnější muslim 023 5029. A nás vyprávěl příběh o tom, jak měl Mohamed ve zvyku pít nápoje ve třech hltech. Muslim 023 5037 Mohamed Když muslim jí, neměl by si utřít ruku, dokud není olízaná do čista, buď samým nebo někým jiným. Muslim 024 5231. Mohamed: Když si někdo nasazuje sandály, měl by si nejprve nasadit pravý, když si je sundává, měl by si nejprve sundat levý. Buď takto, anebo je prostě nasazovat či sundávat oba současně. Muslim 024 5234. Mohamed prohlásil za nezákonné, aby muž jedl levou rukou nebo chodil pouze s jedním sandálem. Také zakázal nošení šatů, které neměly otvory pro ruce, aby při pohybu nemohlo dojít k obnažení genitálií. Muslim 024 5238 Mohamed: Nikdy by neměl ležet na zádech s jednou nohou přes druhou. Zdrženlivost. Bůhári 772 807. Jednoho dne nějaký muž nakouknul do Mohamedova domu a uviděl ho, jak si drbe hlavu hřebenem. Mohamed si muže všimnul a pravil: Kdybych věděl, že se na mě díváš, vrazil bych ti ten hřeben do oka. Žádat osvolení je nutné, aby lidé neviděli věci, které vidět nemají. Mohamedovi otroci. Žena, kterou vlastnila Mohamedova pravá ruka, označovala otrokyní, kterou Mohamed používal k sexu. Búchárí, 9, 989 321. Mohamed přijal slib věrnosti od ženy pouze tehdy, když nejdřív odrecitovala tento verš z Koránu. Korán 60.12. Proroku: Přijdou-li k tobě věřící ženy, přisahající ti věrnost, a že nebudou nic přidružovat k Aláhovi? Mohamed nikdy nedopustil, aby se jeho ruka dotkla ruky ženy, pokud to nebyla žena, kterou vlastnila jeho pravá ruka, tedy jeho otrokyně, nebo otrokyně jedné z jeho žen. Bukhari 3 34, 351. Jeden muž se zavázal k tomu, že po smrti bude jeden z jeho otroků volný, později však potřeboval peníze. Mohamed otroka vzal a zeptal se: "Chce někdo tohoto otroka koupit?" Otroka od Mohameda dostal Nuaim Poté, co prorokovi zaplatil jistou částku. Bukhari 3, 46, 717. Já, Ibn Aun jsem na Fímu poslal dopis a v jeho odpovědi stálo, že Mohamedovo vojsko zahánilo nečekaný útok na kmen Banu Mustalík, právě když dávali pít dobytku a nebyli ostražití. Jejich muži byli povražděni a jejich ženy a děti zajaty. Jedna žena, Džuvajrija, byla ten den věnována Mohamedovi co by válečná kořist. V Nafího dopise stálo, že tyto zprávy slyšel od Ibn Umara, který byl jedním z útočníků. Bucharí 3, 47, 765. Vyprávěl Kurib, propuštěný otrok Ibn Abáse. Majmúna, jedna z prorokových žen, mi jednou pověděla, že osvobodila jednu ze svých otrokyň, aniž by se předtím dovolila Mohameda. Když byla na řadě, aby pobývala s Mohamedem, řekla mu, víš, že jí jsem propustila svou otrokyni? Odpověděl, opravdu? Ano, řekla. Mohamed na to, získala bys víc, kdyby si dala jednomu z bratrů tvé matky. Buchári 765 344 V domě svého krejčího otroka jedl Mohamed jídlo z tykve a vypadalo to, že si pochutnává. Od té doby my, Anásovi, tykve vždy chutnali. Buchári 9.91 368 Umar hledal Mohameda a našel ho v jedné místnosti v horním patře. Nahoře na schodišti stál na stráži černý otrok. Umar otrokovi řekl: Pověz Mohamedovi, že je tu Umar, a žádá o svolení ho navštívit. Otrok mě poté vpustil do pokoje. Válka. Mohamed byl oddaný násilí ve jménu islámu. Buchárí 9, 332. Abu Hurajra zaslechl Mohameda, jak říká, u Aláha, kdybych našel způsob, jak přepravovat všechny muže, kteří si přejí vést džihád, nepromeškal bych žádnou příležitost bojovat s káfiry. Bylo by potěšením stát se mučedníkem pro Aláha, být vzkříšen a pak stávat mučedníkem se znovu a znovu. Bucháří 4, 52, 151. Mohamed a Abu Talha v bitvě sdíleli štít. Abu Talha byl výjimečný lučišník a Mohamed sledoval let jeho šípů, když se blížili ke svému terči. Džihad a smysl pro humor. Muslim 031 5932. Amir bin Sád vypověděl na čest svého otce, že Aláhův apoštol přivedl rodiče v den bitvy do Uhudu, když na muslimy začal pálit jeden politeista původem z Meky. Na Češmu Aláhův apoštol řekl, sade, střílej, ať jsou tvá matka a můj otec pro tebe výkupným. Vytáhl jsem neopeřený šíp a vystřelil jej na útočníka, míří se na jeho bok. Padl k zemi a jeho přirození bylo obnaženo. Aláhu posel se tak rozesmál, že jsem viděl jeho přední zuby. Krutost. Půchári, 2, 24, 577. Několik lidí přišlo do medíny z místního klimatu však onemocněli, a tak jim Mohamed dovolil zůstat mezi velbloudy, kteří byli schromážděni jako daně. Řekl jim, aby pili moč a mléko těchto velbloudů, protože je to vyléčí. Ti lidé však namísto toho zavraždili pastýře a velbloudy ukradli. Mohamed za nimi poslal své muže, kteří je rychle dopadli. Mohamed poručil, aby jim byly useknuty ruce a nohy. A oči vypíchnutý žhavými pohrabáči. Byli ponecháni, aby zemřeli žízní na skalách v Harás. Jeho tělesné funkce. Jeden z mnoha hadísů o Mohamedovi a jeho vylučování. Bůhári 1 9 479. Kdykoliv šel Mohamed na záchod, já a další chlapec jsme ho následovali s klackem, holí a nádobou s vodou. Když skončil, podali jsme mu vodu. Toto je Mohamedova Suna. Čtrnáctou kapitolou jsme ukončili třetí díl třetí části Sýra život Mohameda. Za týden budeme pokračovat patnáctou kapitolou pod názvem Slzy džihádu a dokončíme třetí část cyklu. Pro dnešek se s vámi loučí Ivan Votava.